Dnes se zde scházíme, abychom uctili památku pana generála Píky. Právě dnes je tomu 69 let, co byl na nádvoří plzeňské věznice v Borech popraven divizní generál Heliodor Píka, hrdina československého odboje. Stal se obětí justiční vraždy. Byl prvním v dlouhé řadě obětí komunistického režimu, který na přelomu 40. a 50. let začal podle sovětského vzoru a tehdejší ideologie roztáčet soukolí politických procesů. Generál Píka byl vzácný a nebojácný člověk, jako mnozí z vás, vážení váleční veteráni. Vždy svůj, vždy hrdý a odvážný tělem i duší naší tehdejší Masarykovy republiky. Za první světové války vstoupil do československých legií a bojoval ve Francii. Ve 20. letech studoval jako jeden ze tří Čechoslováků na elitní vysoké škole vojenské v Paříži a jeho rychlá kariéra úspěšného mladého důstojníka pokračovala jmenováním naším vojenským ataše v Bukurešti. V souvislosti se zhoršením mezinárodní situace byl tehdejší podplukovník Píka povolán v lednu 1937 na hlavní štáb do Prahy. Po obsazení zbytku Československa nacistickým Německem a vyhlášení tzv. Protektorátu Čechy a Morava opouští pan Heliodor Píka v březnu 1939 naší vlast a všechny své síly dává zahraničnímu odboji. Nejprve působí na postu náčelníka Československé zpravodajské služby na Balkáně. Od roku 1941 vede československou vojenskou misi v Sovětském svazu. Jak se později ukázalo, být bezprostředním svědkem metod tehdejšího moskevského vládnutí může být každému, zejména pak tomu, kdo nemá o bolševismu žádné iluze, velmi nebezpečné, což se stalo panu generálovi Píkovi. Po válce se Píka pohyboval v nejvyšších strukturách československého generálního štábu. Již tehdy však začaly příslušné orgány. A zde si můžeme klást otázku, čím byly motivované. Tehdy motivované a řízené komunistickou stranou, komunistickým režimem, ideologií tehdejšího režimu, pracovat na výrobě falešných důkazů o jeho zradě. Neviditelná síť kolem pana generála Píky týden po týdnu houstlo. Měsíc po měsíci byla hustší, silnější, falešných důkazů bylo více a více. Když se v únoru 1948 komunisté chopili moci, neváhali ani okamžik použít tyto falešné důkazy. 5. května 1948 byl pan generál Píka zatčen a obviněn ze špionáže a vlastizrady. Následné soudní řízení bylo od samého počátku pouze fraškou, protože o jeho výsledku bylo rozhodnuto již dávno předem, už v době, kdy se scháněly falešné důkazy. Na 26. ledna 1949 bylo nařízeno hlavní přelíčení. Musím dodat, v úvozovkách hlavní přelíčení. Soud zasedal na Pankráci, byl tajný, neveřejný, svědkové nebyli ani připuštěni a jejich výpovědi byly pouze čteny. Čteny, to znamená nevypovídali, byly pouze čteny, již v tehdejší době. Po třech dnech byl vynesen rozsudek. Trest smrti provazem. Západní demokracie protestovaly nicméně marně. Falešné důkazy v tehdejší době byly víc než jakýkoliv protesty tehdejších západních států. 20. června 1949 sdělil předseda soudu panu generálu Píkovi, že rozsudek bude vykonán následujícího dne v 6 hodin ráno. Tak se i stalo. Žádosti rodiny o vydání tělesných ostatků zemřelého ani tehdy nebylo vyhověno. Dámy a pánové, život pana generála Heliodora Píky je příběhem muže, který i když vzešel z velmi skromných poměrů, dosáhl díky své pevné vůli, vlastnímu přesvědčení, patriotismu vůči tehdejší Československé republice, nadání i pracovitosti k vysokým životním metám.
pro nás všechny může být v tuto chvíli velkou inspirací, abychom i my se učili od něj, od toho, co se stalo, a v tuto chvíli od jeho rodiny, která vše přečkala a sedí tu s námi, a já jim za to děkuji, že jste přišli, aby se on stál inspirací pro děti, které v tuto chvíli rostou v IT době, v režimech různých mobilů, a otázka je, jestli vůbec vědí, co to je generál, co to je voják, co to je být vojákem, co to znamená sloužit vlasti, co to znamená bojovat za vlast České republiky. Já jsem přesvědčena, že to neví, a je naší úlohou, abychom je vzdělávali. Armáda České republiky je hrdá na svého generála, pana Píku. Zvláště v době, kdy zaznamenáváme nejen jistou, ale velice silnou relativizaci vlasteneckých a morálních hodnot. To znamená, že mnoho lidí vůbec neví, co to je. Generálovo osobní krédo občana a vojáka a demokrata je výzvou i příkladem pro nás všechny. Na závěr si dovolím zmínit, že osobně se domnívám, že je třeba vracet se k odkazům takových vynikajících osobností našich dějin, jako je generál Heliodor Píka, a v tichém zamyšlení i obdivu se zastavit před jeho osudem a osobní statečností. Kdo z nás, kteří zde teď stojíme, by byl vůbec schopen udělat to, co učinil generál Píka? Možná bychom sečetli lidi na prstech jedné ruky. Armádní generál in memoriam Heliodor Píka zemřel jako hrdina a hrdinou vždy pro náš stát zůstane. Čest jeho památce. Děkuji.